V nově formované radě Libereckého kraje překvapivě neusedne Jan Korytář. Policisté už vědí, kdo ukradl sochu basisty z Dobré vody na Jablonecku. Liberecký fotbalista Jan Nezmar se rozloučil s hráčskou kariérou. Krásný den, vítejte u pravidelných minut regionu. Už včera jsme vám říkali, že lídr změny pro Liberecký kraj, která uspěla v krajských volbách, Jan Korytář překvapivě nezasedne do nové rady kraje. Okamžitě to vyvolalo celou řadu spekulací, proč to Korytář, jeho hnutí vytvořilo koalici s vítěznými starosty, dělá. Nechce si snad špinit ruce s krajskou politikou a pomýšlí na návrat na libereckou radnici? V kuloárech se o tom, že Korytář se do krajské rady příliš nehrne, mluvilo už krátce po volbách. Stejně jako o tom, že lídr starostů a budoucí hejtman Martin Půta jeho aktivní zapojení do vlády požaduje. Nakonec ale vyhrál Korytář. Je to součást naší dohody. My jsme měli i varianty, kdybych byl v radě, ale poté, když jsme probírali různé varianty, bavili jsme se o obsazení jednotlivých rezortů, hledali jsme odborníky do těchto rezortů a zároveň jsme chtěli respektovat některá kritéria, která máme pro obsazování těch pozic, tak z toho vzešlo to, že ta naše část bude obsazená tak, jak bude. A co si o tomto kroku myslí nejen voliči Jana Korytáře? Pro koho je překvapivé, že Jan Korytář nebude v radě Libereckého kraje? Pro mě rozhodně ne. Od samotného začátku bylo zřejmé, že pan Korytář se nebude špinit krajskou politikou. Jeho zájem směřuje k Liberci samotnému. Velmi se obávám, že se sám pasoval do role opozice v koalici. On zůstane tím nenamočeným, který se pod úspěchy podepíše a za nezdary bude kritizovat. Koukám hlavně se neušpinit před komunálními volbami. Konečně první správná věc, co Korytář udělal, že nebude v radě. Překvapivě v radě kraje nezasedne ani skokan voleb starosta Chrastavy Michal Canov ze starostů. Ten zůstává věrný městu a gymnáziu, kde učí chemii. Romana Prošková, Genus Plus. Nanomateriály vyvíjené na Liberecké univerzitě našly další široké uplatnění, tentokrát v oblasti dezinfekce. Vědci Technické univerzity v Liberci představili nový objev z oblasti nanomateriálů. Vyvinuli speciální vrstvu, která dokáže zničit bakterie, viry i houby. Na rozdíl od běžných dezinfekčních prostředků je její účinek dlouhodobý. Univerzita si nechala nový roztok patentovat. Zájem o něj projevilo několik firem. Na trh by se mohl dostat příští rok. Mimo jiné se ukázalo, že vrstva efektivně ničí i vir HIV, a tak se nabízí její využití na kondomech a v lubrikantech. Materiál by se mohl využívat na operačních sálech, jednotkách intenzivní péče či na transplantačních odděleních. Končící náměstek libereckého hejtmana pro školství Radek Cikl z ČSSD se přesune na střední průmyslovou školu stavební v Liberci. O jeho jmenování ředitelem rozhodli na mimořádném jednání končící krajští radní. Lídrovi vítězného uskupení Starostové pro Liberecký kraj Martinu Půtovi se takové rozdělování pozic nelíbí. Stavba kanalizace a nálezy archeologů znepřístupnili centrum Raspenavy na Liberecku. Jediná objížďka města vede kolem nádraží a tamní silnice je v katastrofálním stavu. Lidem, kteří musí přes téměř 10 km dlouhou Raspenavu jezdit do práce, tečou nervy a odcházejí podvozky jejich aut. Do 2 týdnů by měl skončit archeologický průzkum a mělo by se začít jezdit opět přes město. Radost řidičů ale nebude trvat dlouho. Na stejné silnici, kde se dělala kanalizace z plaškové vody, se bude kopat kanalizace na vodu dešťovou. Policisté už znají jméno zloděje, který v září letošního roku ukradl od zahrady rodinného domu v Dobré vodě na Jablonecku dřevěnou plastiku basisty. Sochu se ale zatím najít nepodařilo. 1,5 metru vysoká socha, která byla mimochodem posledním uměleckým počinem lékaře Jiřího Schneidera, zmizela z Dolní Dobré vody 5. září. Zloději si plastiku připevněnou na betonovém soklu u silnice nejspíš vyhlédli a předem připravili k odcizení. Samotná krádež jim pak zabrala jen několik minut a tak si pro sochu přijeli drze za bílého dne. Seděli jsme na verandě, 3 jsme byli tady, stály 2 auta. Jedno bylo tady a pes takhle vyváděl, ale mě to nebylo divný, protože tady se chodí na kukuřici. No a tak pak, když už to trvalo delší dobu, tak jsem se šla podívat a ten, když mě viděl, že jdu dolů, tak se honem rozjel a tam už to měli naložený a rozjel se proti mě. Jednalo se o 23-letého muže z Jablonce, který už měl co dočinění s policií a jeho mladistvou společnici. Muže kriminalisté obvinili z krádeže a mimo jiné i z ohrožování mravní výchovy mládeže, neboť dívku u sebe ukrýval a umožnil jí vést zahálčivý život.
Stejná dvojce má na svědomí i vykradení chaty v Lučanech. Mladíkovi hrozí až dvouletý trest. Kde skončila socha basisty, zatím kriminalisté netuší. Jana Šrámková, Genus Plus. Ani prohra z Plzní neskazila rozlučkový zápas Janu Nezmarovi. Jedné z nejvýraznějších postav historie Slovanu připravili liberečtí fanoušci dojemné ovace. 35-letý Nezmar v klubu zůstává v roli sportovního manažera. Asi mě pokaždý bude běhat mráz po zádech. No. Chtělo se mě brečet, jsou to emotivní chvíle. Děkuju fanouškům za to, že mě to připravili. Vážím si toho, že prostě na ten stadion přišli, že zatleskali po prohraném zápase a že se takhle rozloučili a jsou to chvíle prostě, kvůli kterým se ten sport dělá, si myslím. Bylo mi hlavně smutno, že prostě končí něco, co jsem takhle dlouho mohl prožívat. Ty okamžiky jsou silný, s tím fotbalem se v mý hlavě pojí spousta radostí a samozřejmě i smutku, prostě emoce a já myslím, že ty bezprostřední z toho hřiště mě prostě budou scházet. To je ode mě pro tuto chvíli vše. S přáním krásného dne se s vámi loučím, ale vy ještě nepřepínejte, protože za malou chvíli začíná Espresso Libora Tampiera a jeho hostů.